Hádej, hádej, co to je, když na nebi hoho modrým honí se bílí mraky. La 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 la, a la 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 la. A my jdeme lesem a koukáme se do kaluží na ty krásný odrazy. Taková krásná, tichá lesní cesta, když je na ní kaluž od vyjetých kol auta třeba, nebo traktoru. Hanko, kucí a holky, dobrodružní koumáci, co máte čas a oko pro detail, tak tam můžete vidět takových krásných tajemství. Nazdar! I mě tam můžete vidět. No, Hanko, koukej. To jsem já. Kouzelník z kopce. Normálně bychom prošli rychle kolem, ani bychom si ji nevšimli, viď. A třeba bychom koukali tamhle daleko do kraje. Tam. Město a železnice a ale tady je to kouzelní lesní ticho. A v tom světle, jo, v těch různých odlescích toho světla, tam jsou takový malinký tajemství. A když se podíváš přes něj, přes to světlo, tak vidíš, jak tam táhnou ty bílí. Jsou jako tajemný traky. Voda se vlní a to vlnění vodní je podobný, jaký to vlnění větrný a honí po hladině. I tam nahoře ty bílí draky. Koukej na ně. A to všecko je schovaný v takový malý kaluži.